odbíráce. Takže to jsou tam vodokolečky, které určitě slyšeli, tam je na začátku ta vodíková bomba, první je binární, další kruhový a tak dál, až konečně se dostává do těch 27 km. Když na to podíváte, tak vidíte, že to vlastně není kruh. Je tam 8 rovných částí vždycky. Ty rovné části mají asi 800 metrů a jsou k tomu, že teda, když přiletí ty profily na začátek ty rovné úseku, tak už letějí rovně a nepotřebuje kolem sebe mít výkon, ale můžou mít kolem sebe něco jiného. Takže ve čtyřech těch místech jsou experimenty. Atlas, Alice, LHCB, CMS. Atlas a CMS jsou takový univerzální, tam ty dva jsou víc zaměřený na konkrétní věci. Na tom LHCB se zkoumají karty C a B, je to LHCB, a Alice, ta si vlastně dala za cíl, že se podívá, jak to vypadalo po velkým třesku. Čili ta energie, když se na konci roku místo protonu tam dají objeví jádra, tak do jednoho bodu se soustředí velmi veliká energie, takže to odpovídá tak nějak, jak se představí, asi jednu pikosekundu po velkým třesku. A teď se zkoumá, jak to tam dělá, co tam dělá, co tam je, co tam je. A proč je jméno Alice? Vždycky se vymyslí jméno a pak se k tomu najde. Takže to je lepton, interaction, collider, blablabla. Prostě to pěkný, je to jako Alenka v Říši. Takže jako to nápad podobně se tam říká ortoroidál, prostě. Důležité je to jmenovat, co to znamená, to se vždycky nebude. Tady vidíte, jak je ten urychlovač namalovaný do krémy. Jste tu druhý den, první den? Budete spát, ne? Torlom lembo. Tam za tím jezerem. Nad tím hlásičem máte Mont Blanc. Vedle je takový mol. Takže to je pak vrchol za koleč to všechno. Přibyste se tím byli asi tady ve této ty části. Presen, jako celý presen. Na začátku, když to začínalo, tak to byl vlastně samostatný cen. Byl francouzský cen a švýcarský cen. A potom teprve později se postavil ten odstavu rychlovač, který má 7 km, aby se právě dosadil těch 450 jevů, že na 45 jevů, že to je ta energie, z které se začíná rychlovat. Takže těch 8 bodů ještě přístup, jestli je tam šachta zhora, že, aby se tam dalo vidět, je to ten rovný úsek. A v jednom bodě teda je to urychlování, jak jsme viděli ty rutinové rezonátory, tak ty tam urychlují. V dalším bodě je takzvaný beam down. Když to běhá těch 10-12 hodin, tak je potřeba ty částice vytáhnout, vyjíst pryč. Tak jednak tam musí být silný magnet, který jako vykopne z těch uhelní dráhy a pak jsou tam nějaké struktury, aby ten svazek nic neprovedl. On jako těch protonů je tam hodně, takže by to mohlo něco udělat. Tam je vlastně nějakých 2800 bančníků nebo těch jehliček a v každé z té jehličce je 100 miliard protonů. Takže když se to pak všechno spočítá, tak říte, že to je energie jako to, že je. Tak proto tam musí být udělané speciální jako zařízení, aby to nikde něco neprovedlo. Na to poslední je čistící stanice, že vlastně ten svazek se ořezává, všechny částice, které trošku někam mohnuly, tak se vypořežilo nejenom ten správný svazek, který má i to No, no, tam jak stojí, ještě tam. Takže se ptejte. Čtyři senzory a je to všechno čtyři detektory, no. Detektory, vlastně každý si potom nasynchronizuje tu svou zrážku, Ne, ještě. Fyzika částic je taková, že jako částice, když se srazejí, tak dělají úplně něco jiného, co když jsme zvyklí. To když si dávno se malovali, jak se srazejí do trablanty a brzy z toho Mercedes. Takže tady ty částice, tím, že mají tak velikou energii, tak můžou narodit spoustu dalších částic.
A občas je tam i některá zajímavá. Čili my děláme co? My pořád srážíme ty částice, a teď si vybíráme pomocí nějakých dalších vlastností ty zajímavé. Takže třeba ten X, tak se našel 220, že za rok a půl, takže to jako je hodně, hodně velký výběr. A čili v každém tom experimentě se srázejí ve středu ty protony a produkují nějaké sekundární částice okolo. A z těch sekundárních částic, že tam jsou některé zajímavé, tak se vybírají a celý ten případ se jako zaznamená přes nějaké optické kabely, které nahoru a do počítačů a celý svět do počítačů. Takže ve všech těch čtyřech místech je to stejný, sváží se tam srážející na částice. Podle čeho potom určujete, že zajímavá částice a méně zajímavá částice? Například, když se tam narodí nějaká částice a kousíček jenom odpojde a pak se rozpadne izotropně, symetricky, tak se najednou objeví hodně částic do boku. Ty původní částice, co letějí, ty mají velikánskou energii, tak se vždycky letějí dopředu. A když se narodí taková nějaká nová, tak tam už jsou ty takzvané příčné impulsy. Takže jeden z nejjednodušších těch příznaků nebo triggerů je velký příčný impuls. Keď sa dostanú tie častice toho urýchlovača, no, oni sa najprv musia urýchliť na nejakú väčšiu energiu a až potom to tak zražťam, alebo už keď sú tam, už sa zražajú vždy? Je to, jak říkám, že tá štvrhodnika sa doopravdy jenom urýchľujú, nepotkávajú sa a teprve potom sa zatnú ty magnety, že vlastne my máme tu jeskyni nejakých 60 metrů a na každej strane je magnet. Na začátku těch jeskyní se z těch dvou tubek stane jedna veliká a tam jsou magnety. Dokud se urychluje, tak ty částice lítají rovně a když už pak mají tu energii, tak se zapnou ty magnety a ty částice se namířejí proti sobě, aby se srážely v prostředku toho lidé. A ještě, že jako dlouho to asi trvá, pokud dostanu takovou energii, že by se už mohli zražet? 10-15 minut, to je rychlý. To předchozího, že oni přijedou tady, tak ten urychlovač velký byl původně plánovaný na 7 TeV, to je 7000 TeV, čili 7000 krát těžší, než je klidová hnuta toho protonu. Zatím se urychluje jenom na 6,5. 6,5 z jedné strany, 6,5 z druhé strany. A ten předchozí urychlovač má v těchto jednotkách žádná celá 45, čili žádná celá 45 je potřeba vyníst na 6,5. Lebo akože kedysi sa písalo v novinách, keď sa začalo v nejakom 2008, že v CERNE už dosiahli rýchlosť takú, toľko, a sa to taký dojem to budilo, že to musí trvať možno 2 týždne, pokiaľ sa tá rýchlosť zvýši. Toto bolo také metúce, akože novinári písali. To oni občas ako má to, je pravda. Nie, to, co trvá dlho, no tak. U toho předchozího urychlovače například se vyráběly antiprotony a snažili se antiprotony z protonů. Čili vyrobit ty antiprotony, to trvalo doopravdy dlouho. Ale jako tyhle ty protony, to je vodí, volupe se volí elektron a to je hodně rychlý. Takže třeba, tak říká se náplň, čili když se to naplní, nechá se to tam těch 12 hodin lítat, srážet, a pak se vyženou ven tím implantem, tak do dalšího, za další začátek srážet, nějak minimálně doba byla 4,5 hodiny. Ve 4,5 hodiny se to stihlo všechno znovu nachystat. A potom jsou tam teda směny, že někdy v březnu, dubnu se začne a jde se do prosince a to je prostě pořád, že jo, sobota, neděle, je ráno, večer, směny jsou nějak, 3 směny jsou po 8 hodinách. Takže jsem zpítal, jsme tam počuli, že se plánuje být ještě větší. Tam bude vlastně každý. Tady vidíte tohle stop. Ano. Tak to je salet. Ano. A ten by měl jít kolem něho. Kolem něho by měl jít, potom podjezem se dátí a zase se někde tady tečně připojí na ten existující. Ale má být to nějaký priankový? To je jiný zase, to je normální. To by mělo být 30 km a ten by měl být taky tady podél před tím salérem. A to vlastně robí tím, že tunel, hej? Ako tunel? No, to bude tunel. Takže pojďme dál. Zůstaňte si tady. My jsme to boli.
Tady ste videli? Tak tu zostanem, tak si projdete. Projdete s tým ešte pohľadom. Jak opouští oblast Ženevy, tak za ním vratama rovně, čili celá ta oblast je takhle od Uvichova člena na ten velikánský dom Uvichovač. To se dělají teďka takové jako plány, představy a sny o budoucnosti. Tak první předpoklad je, že to budou dělat lidi, kteří se ještě nenarodili. Druhý předpoklad je, že si musí najít peníze, že jo? No a hodně důležitý taky je, že když se těm vychovacím lidem nedá práce, no tak pak už to za těch 30 roků nebude nikdo umět, že jo. Tak jako ono to všechno tak nějak jako navzájem na sebe narozuje a těch peněz hlavně ten na ten tunel udělat, to není málo. A to stavají nějaký špecializovaní robotníci, ten tunel, alebo ty zařadění, alebo to sami vědci robí? Už ten tunel se dělal jako v podstatě metrostav, no, prostě byly francouzský štíty, tam byly tři, nebo jako to už. To dělali na špičkový vždycký úrovni. Mm-hmm. Jako náš tunel, ono. Jako tam musí být určitě geologický prísad. No. Říkám, tam je jako od začátku to tak bylo, teďka občas už v těch počítačích už jsou někde dál, ale v podstatě, když jsem něco potřeboval, tak to vždycky vyvinu do špičky a to tě dáš. Tu v Cerně jsou na tom pracoviska nějaká pravidelná pracovná doba? Nevím, 8 hodin, 10 hodin, alebo robíte? Tak v principu je nějaká doba, hlavně teda, když hraníte sekretářku nebo potřebujete vyzvěnout něco ve skladě, ale já tak nějak říkám už dlouho, že jako pro fyziky to moc jako směrodatný není, aby byly stíchačky. No. I když dneska v podstatě jsou, protože když procházíme těma bránama, že, tak vždycky, že tam člověk musí za to, že ho to propustilo, tak někdy nějaká databáze určitě je, každý auto snímají SPZ-ku, že, tak jako kdyby někdo chtěl, tak to může jako zpracovat a udělat se. Spíš ne, říkám tím, že jsou navíc ještě ty směny, tak je to takové. Takže tam je nějak od 7 do 3, od 3 do 10 večer a od 10 večer do těch 7. Já bych začal o tom drážky, jak mám v tom atlase, že kdyby už teda náplňu potřebuje. No, teda ty znosky proti sebe, ten věk neobrazové, že nástupy, ty rozbité částice, ale teda prosíte, že v jaké frekvenci sa to deje a že či pre vás, keď hovoríte, že vás zaujímajú tie anomálie alebo to niečo zaujímavé, že vlastne koľko percent z toho je nejaký balans, ktorý vidíte, že to je stále to isté a potom zrazu sa niečo ukáže, že koľko to z toho je a v jaké rýchlosti frekvencia sa to deje všetko. Tak, ešte. Máme vlastne. Je tam on. 14 000 srážek v každým tom detektoru je za vteřinu. A jsme schopni zapisovat dneska už asi takže vlastně tady je faktor dneska asi 1:14. A plánuje se modernizace, tak by měla začít v roce 2023. Teďka je dvouletá přestávka, tak se nějak jako opravuje to, co je potřeba opravit. Pak se poběží ještě dva roky z těch podmínkách, tak jak jsou dneska. Potom je naplánovaná modernizace, kde se vlastně informace o každý té srážce budou vyvádět někam ven, jako tak, že jo, tam je jedna jeskyně, je interakční, dokud se nesmí, a hned vedle je technická. Takže
minimálně se bude dovádět do té technické jeskyně a tam teprve už na základě veškeré informace se určí, co je zajímavé a co ne. Dneska se to dělá tak, že jenom několik detektorů, je tam prostě nějaký detektor, který má hlubší zrno, je tam nějaký detektor právě těch příčných vzdálenostech, že tam něco dá, takže dneska se to dělá takhle ještě a říkám, že tam, když jsme začínali, tak bylo 200 hertzů a dneska se to pomaloučku dostalo, že se zapisuje 1000 srážek. To bylo 14 000. Z těch 14 000. A z těch 1000 srážek se vektuje to, které... Samozřejmě, protože to ještě to ještě. To vám si říkali těch 15 petabajtů nebo kolik to je těch dat. Takže to se ještě hodně hodně. Ty získání, koľko vás odlobal, si povíte, že mi to nezaujímavé, ale máme to se všechno uchovalo? No to, co už se uchovává, těch nějakých městech, to je asi tisícovka, tak to je ještě rozstříděný třeba jako, je tak, jsou tam zajímavé takzvané jetty, že prostě z jednoho kvarku vzniklo hodně částky, tak jsou tam zajímavé jetty, nebo je tam zajímavý ten C kvark. A takže tyhle ty různé kategorie jsou a to, co se pak uchovalo. Se pak uchovává, ty jsou vlastně to je nejlepší nebo nejhodnotnější, co může být. A třeba se stalo, že se analyzovali 20 roků starý data. Teď se naplně histograma a hledal jsme něco. Ale bychom se řekl na vlastně ten základní výzkum, že jsou ty, a to je jako, že myslel o ten zase práce toho výzkumu, že jsou to na to ty super mozky, alebo stačí prostě, že do těch univerzit jsou vyslat ty data, a respektive oni k tomu mají tu výstup. A tak a ještě. Není, kde má zmysel do samotného CERNu, nemusí to mít výstup volné. Jak je CERN udělaný? Právě tu pro vás, nebo to, na co se teda ty členské země skládají, mají asi tu 1 000 000 franků ročně, tak ten zajišťuje ty základní věci. Čili těch základních pracovníků je asi 2 500. Ale to všechno ostatní dělají takzvaní uživatelé. Těch je kolem 14 tisíc, jsou v těch jednotlivých institucích takhle a občas se sjedou, že musí zajišťovat ty směny, aby to někdo hlídal, ale ty vlastní analýzy potom už se dělají jinde nebo i v CERNu, ale i jinde. Takže větší část vlastně té fyziky leží na těch 14 tisících a to, co jsou tady jmenoví pracovníci, málo jsou to hlavně teda ti inženýři, co se starají o urychlováč, uklízečky, tak ty, ale sekretářka. Dobře, tak jestli nemáte další otázky, to dáme. Takže teď už všechno víte, tak mě můžete povídat vy. Tady za mnou třeba je ta změna, jak jsem si říkal, tam předtím byl urychlovací elektrony, tak tam odvážejí magnety staré, přivážejí nový, modrý a jiný magnety nový. V 2000 se zastavil ten urychlovač a 2008 se spustil ten elektrony. Takhle, ten předchozí vyklovač měl v jiných místech ty experimenty. Tam byly taky 4, ale byly umístěny jinak. Takže pro ten Atlas a CMS, to jsou ty nový univerzální, se bohužela nová jeskyně, stavěly se všechno znovu, takže to bylo jako opravdu na těch. Tam se začalo dřív, že třeba ten Atlas jsme začali dělat dřív a protože ještě běžel ten předchozí urychlovač, tak se to dělalo tak, že se udělal, vybetonoval se strop na hlíně vlastně, pověsil se na lana, pak se to pod ním vyhrabalo, až se ten urychlovač dostal, aby se nenarušil dělat.
Takže před sebou máme kus toho magnetu, to už je jedna k jedním, a teď je za nějaký věci, to má už je vidět. Vidíte, že je poskládaný spoustu zpátků, to jsou zase nějaký ty síly z magnetu, vidíte, že se dělá takovýhle transformátory, jsou všechny zpátky. No, já jsem poprvé jsem přijel v roce 85, ale to jsme potom pak přijížděli tak na třikrát, dvakrát do roka na dva týdny nebo něco takového. A potom, až teda už bylo postavené to LHC, tak to už jsem tu takový 60-70 let jsem času nebyl. Jak by my jsme museli přes Dubno. Musel člověk být do Dubny, čili já jsem byl do Dubny, tam jsem byl 2 roky, jsme poslali na rok sem, pak zase 2 roky v Dubně a pak jsem se vrátil do republiky. Takže to ještě taky o to, že vlastně, a to už se ani dneska se neví, že byly jednotky, kolik zaměstnanců může mít, která instituce, které ústav. Takže my jsme si vlastně to uměle nakupovali tím, že jsme právě posílali lidi do těch lidí. A ta spolupráce rozhodně. To mě to bylo taky jako takový velký dojem, když jsem přijel z té Dubny sem, tak prostě v Dubně jsem viděl velikánský hangáry, železo, že jo, a traverzy, a když jsem přijel sem, tak to vypadá úplně stejně. Ty jemný detektory, to je něco jiného, ale ten první dojem, tak to bylo nestejné. Takže tady mám teda přeměny z jednoho na druhého. Tam byla ještě taková vysutá dráha, tam vzadu potom vidíte i vozejčky, takže když se jako lámal chleba, tak jsem přijel, že naši představitelé a vezli se právě v té vysuté dráze ještě. Tadyhle. Tak jednak vidíte ty magnety, jak se vlastně musí obalit to jádro. Tady máme to jádro, pak se obalí nějakou tou superizolací a navlíkne se do těch vlastně naftových trubek, které se normálně používají na nějaký naftovody, tak tady se používají na magnety. A aby se co nejméně ztrácelo ta zima, vlastně ten chlad při procházení nahoru, tak je minimální dotek mezi tím jádrem a tím obalem. Protože je tam minimální dotek, jsou to nám nějaké vlastně 3 plastikové kroužky, na kterých to stojí, tak když by se to nahnulo, tak by začal ujíždět. A proto se musela udělat eliptická díra, aby se mohly ty magnety spouštět dolů ve vodorovný porost. Takže modrý jsou dipóly, šedivý, bílý jsou tadrupóly. A tady ještě, abyste viděli měřítka, tak tahle ta ještěrka oranžová je tam za váma. Tady se dělalo celý těch asi 1300 magnetů, takže to trvalo nějakou dobu. Prostřed je taková testovací stanice, čili tam se ty magnety museli připojit, vyvakuovat, vychladit, pustit to pole magnetický. Do těch trubek, do kterých vznikají protony, se zastrčila taková dlouhatá halová sonda, která promířovala to magnetický pole a každý to magnet tady byl otestovaný, připravený, takže to bylo 3 roky. Většinou se jde z té heliový teploty na ty 4 stupně, to bylo nějaký 80.
a ani se to nemožívá. Jako, málo, já nevím, děkujem kamarně, co se stane, že je ho potřeba doopravdy dohrát a udělat to na něco. Ale snaha je to držet, teďka ne, že to je ta dvouletá, dvouleční přestávka. Bude nějaký upgrade, že nejde vyšší energie? Bude, bude za, teďka ještě říkám, ale přestávka 23, pak někdy od toho roku 2023, to začne dělat ten Android, že bude větší intenzita těch samozřejmě. A to má zvětšit zhruba 7 krát. Takže dneska tam máme těch 14 tisíc a těch tam pár. Takže pojďme tady dál. Tady máme ten systém urychlovačů v CERNu. Na začátku je lina 2, kde je z vodíku se udělají protony, kde do takzvaného zesilovače boostru. Vždycky tam máte taky z kterého roku vlastně už je, takže ten booster je z roku 72. Potom jde do proton synchrotronového urychlovače z roku 59. To byl zase vždycky v té době to byl největší urychlovač s největší energií na světě. No a postupně to prochází do toho SPS, zase z roku 76, vlastně se to a z něj potom jsou takový ty přívodní trubice na jednu stranu a na druhou stranu, aby se naplnil celý toto. To, co vidíte před sebou, to je ten dutinový rezonátor. Tam. To je obalený v tom kryostatu a vidíte ty červené jehličky, to jsou ty muštíky nebo neopravdy jehličky, říkáme to asi 7 cm a tady to má průměr zhruba 1 mm. Je tam je v tom těch 100 miliard protonů a jak se mění, takže dokud je červený, tak je přitahovaný modrým a musí se mění. Ty částice doopravdy letějí rychlosti světla, takže ta frekvence, na které to pracuje, musí být hodně vysoká, aby to stíhali takhle pořád. Ten rozdíl je tam asi nějaký 200 MV, takže on při každý tý průchodu získává asi 1,2 MV a protože lítá 14 000 mV, velmi rychle dosáhne všech potřebných několik lidí. To jsou právě ti počítačoví mágové, kteří to umějí, že jo? A tím triggerům se to detekuje vlastně? Poloha, důležitá? Hlavní je zase kondenzátor. Když proletí kolem náboj, tak tam dostanete puls. Takže nejjednodušší jako detekce je, že tam proletějí ty částice, že máme vlastně housky, že jo, plechu a mezi tím to prolítá. Tyhle ty dutinové rezonátory jsou 4, v takovém tom jednom, co jsme viděli, a na každém svazku jsou 2 ty škurčata. V jednom tom vodě tam jsou ty trubice samozřejmě kousek dál od sebe, tam to mají na sobě nasazený a rychle. Důležitá je ještě jedna věc, že no, když má větší energii, tak bych chtěl letět po větším poloměru. A to se mi nesmí dovolit, tak proto ty dipóly se musí synchronizovat, tak si přidám trošku energie, trošku výtvor, zahnu. Přidám energie, zahnu. A tahle se asi synchronizace říká, tohle je všechno samozřejmě na počítači, dneska to rukama nestihne, ale tohle to vypracovat, proto třeba to rozbíhání dělá nějaký ty 2-2,5 měsíce po té přestávce na konci roku, aby zase bylo všechno synchronizované, všechno drželo. A v 50. roku na těch menších, dnešního pohledu menších, to bylo analogové. No tam právě byly analogový ten PS, jo, co jsme viděli, tak ten měl ještě
osciloskop jako doopravdy analogový a měli, viděli to na tom osciloskopu. Tam se využívalo třeba toho, že se přenášel ten signál po poloměru, aby měl kratší vzdálenost a přišel včas do toho, než tam přiletějí ty protony. Takže takže to je urychlování. Teďka pojďme ještě jednou k tomu dipolu. Pokud je to v tom faktoru čas, pokud je obal, pokud je to vyklazené? V podstatě tohle. Tohle celé je vyklazené, tohle celé je na ty heliový teplotě a tady má to helium proudí, tady má proudí a teda jsou ty třaskový trubice. Ty protony, aby mohly dobře lítat, tak mají takovouhle trubici a uvnitř je vákuum lepší než na měsíci. Takže tam jako, a pořád ještě se jako tady odsává, vymražuje a je snaha doopravdy, aby ten proton, těch protonů je tam hodně, tak když jeden proton, vidíte, si to půjčte. Když ten proton jeden nějaký odpadne nebo dva, tak se nic neděje, k tomu jsou právě ta jedna stanice, kde je to na to čištění, kde ty odpadlíci se zafixují. Tady znovu vidíte ten dipol, jak je udělaná cívka z hora, cívka ze spoda a působí na protony, které vítají tyhle zvyslaskové trubice. Tohle to jsou ty nohy, které jsou vlastně jako izolační, aby odstínovaly co nejvíc teplotu nebo studenost. Od ten vnějšek tady nahoře, to má normálně těch 18-20 stupňů v tom tunelu. Takže co nám tady ukazovali? Zvoluje se to vákuum? Zvoluje se to zase vákuum? Alebo To, co vidíte, tadyhle je. Tadyhle jsou ty super izolace. Je jich tam několik vrstev, to, co tu bylo dřív, to už návštěvníci voloupali, ale tam pár ještě je a je to stejná izolace, jaká se třeba používá na té mezinárodní vesmírné stanici. Tady je potom to magnetické pole. Aby jsme zatáčeli, že jo, tak musíme na ty celé tě jedním směrem působit takto, na ty celé tě druhým směrem opačně. No a tady, abyste neusnuli, tak se zeptám, máme 1200 magnetů, v skutečnosti je jich o 32 více, ale to je jedno. Máme 1200 magnetů kolem do kolečka. Musí to do kolečka zahnout. O kolik to zahne jedno magnetu? Stupňu, ať se vám to rozepočítá. Stupňu. Prosím? 0,25. Skoro dobře. 360 dělů na 120 je 0,3, no ale 0,3 nebo 0,25 to bude. Vždycky to říkám takhle, kdyby těch magnetů bylo 120 a mám 360 stupňů, tak mám na jeden magnet 3 stupně. Těch magnetů je 10x víc, tak to musí být 0,3 stupňů. Takže to je. Hned tam bude. Už tam budeme? Tak se napojujou mezi sebou, čili ty vlnovce a kudy už procházejí ty saskové částice. A ty saskové částice tam mají taky takový džabínek, protože to tam louží, aby nemůže tam být. Takže to jsme měli dipol. Teďka se podíváme na kvadrupol. Vidíte, že už tam má 4 cívky kolem toho svazku. A to
do Staberovsku. Někde, nevadí. Tam mají, se rádi chlubí velikýma věcma, takže tam mají car kolokol, car kůžka a měli taky caruskorítěl. Caruskorítěl byl takovej, že v té vakuový trubici, kde lítají částice, se dalo chodit. To bylo v době, kdy ještě nebyla vynalezená takzvaná silná fokuzace. Silná fokuzace je, že když se ty částice kvadru polu sraze jednou severí, tak udělají takovou jako trošku placičku, to vidíte tadyhle. A když se s dalším magnetu sraze opačně, tak výsledek je, že doopravdy je to menší. Prostě nejsou to pořád stejná placka, je to opravdu menší, menší, menší. Takže dneska můžeme právě dělat ty svazkové trubice tak, jak je vidíte, že mají pár centimetrů. Když to doopravdy, než tohle to bylo vynalezené, tak se stavěly ty trubice velikánské. Takže já nevím, jestli to tam bylo už asi. No a kromě toho teda máme, říkali jsme, že máme to 1200 dipolových magnetů a celkový počet magnetů na tom urychlovači na těch 27 km je asi 10 000. Tam jsou další magnety. Tady potom vidíte třeba ten dipol, sextupol a vícepolový magnet. Ty vícepolové magnety dělají něco jako u rampa. Když mám u rampu, tak když jsem dole, tak se nic neděje a když vybočím trochu do boku, tak mě ta gravitace hodí zpátky. A tady se to dělá tím magnetickým polem vícepolovým, že ty protony, které jakoby někam uletěly, tak se zase takhle zpětně vracejí zpátky. Takže doopravdy celkový počet těch magnetů je 10 tisíc a musí být všechny naladěný, všechny napistaný, takže tam je to opravdu velká mašinerie, aby tam naši mohli. Jo, tak šesti polovy. Tento je čtvr polovy. Tento je čtvr polovy. To je čtyři, ne? To je čtyři. Či to, jo, tady to vidíte, jedno dřív je to vodorovně, potom je to svislé, říkám někdy, že to je, jak když se dělají šulánky, že jo, takhle to splácáme, takhle to splácáme. Máme to pěkně vevnitř šulánky. Tohle jsou ty magnety. Oni tam ještě jsou, ale... Čili to je, tohle co ještě je mioptika, jsou to takové tenionké jehličky, mioptika není moc ohebnej, není moc tujnej, proto se musí dávat do mědi a spřádá se takovýhle kablík a tenhle ten kabel potom, aha, už jsou teďka,